Hezky? Ja. Nix tank ja. In flaše. Ja. Šampania mi dojde. Ja. Šampaňským způsobem to kvasí to víno a není to uměle kvašené. Zeptej se, jak dlouho to vydrží. Wie lange hält es aus? Bitte? Wie lange hält dieser Wein? Dieser? Ja. Das ist ein Wein, ja. Der sehr viel Frucht hat. Ja. Den soll man nicht lang aufheben. Aha. Soll man in einem Jahr trinken. Ja. Že je to víno, který má hodně ovocný chuti v sobě a máme ho do roka vypít, nemáme ho díl držet. Jo. Takže firmy Knurr Sektflasche. Zatím co Ocko, tuto zkoumá úplně jiné věci. A čeže to máš, Ocko, toto? Jaké nejlepší rakouské víno. Velmi zaujímavé. To ano, to jsou důležité věci pro život. No to je úžasný. Ve vinném sklepě se tady hrajou hry. Báječný.
Maječník to mají udělat. Řeknu vruč. Ty tady vypadáš jak kapelmajster, když tady nám předzpěvuješ, nebo sedíš nějaký orchester. Vejsi ještě ladím to šardone. Barik Wein haben Sie nicht? Freilich, schauen Sie her. Merlot Classic, sechsmal. Sechsmal. Ja. Co vy fajčiari, neštěstí lidstva, tuto takto? No, ale kdo by to zdravotnictvo financoval, prosím tě, z našich daní to jde, Karle. No a musí to jít zrovna z tvojich a z Hugovej? Nemohli by to jiní blbci zaplatit. No, vidíš? No. Hele, když to neudělá doteď Hugo, tak to už se nestane.